Jak se změnil váš názor na válku před tím vaším příběhem a po něm? Znači, prvo pitanje je kako se promijenilo vaš odnos prema ratu pre rata i posle rata. Dakle, moj stav prema ratu je isti kao što je bio i ranije. Možda nešto maleniki nijanse. Můj postoj k válce je úplně stejný, jako byl dříve, změnily se jenom nijanse. Ja sam imao stav da je svaki mogući problem koji se događa može da se reši mirnim putem. Vždycky jsem byl toho mínění, že každý stav se dá řešit mírnou cestou. Sad sam još više siguran u to, jer praktično sam doživio sve strahote rata. Teď jsem si ještě jistější v tom, protože jsem zažil všechny hrůzy války. Te strahote rata ne želim nikome, ne želim sebi, ne želim mojoj deci, mojoj porodici, ne želim prijateljima, ne želim ni neprijateljima. Ty hrůzy války nepřeje nikomu, ani nepřátelům, a to vůbec už ne svým přátelům a příbuzným a ostatním lidem na světě. Jer to je nešto što ne daje nikakvu mogućnost za svetliju budućnost nikome. Je to něco, co nedává nikomu žádnou budoucnost pro lepší život. Právě to je moje druhá otázka. Jaký má ten váš příběh symbolický význam pro vaše syny, kteří jsou tady s vámi a kteří jsou ve vaší patrně velice soudržné rodině? Pita kako je to sve imalo uticaj na vaše sinove, koji su za vas vrlo važni i za vašu porodicu. Dakle, u mojoj porodici imam ne samo dva sina, nego i jednu ćerku koja je morala da ostane kod kuće zato što je na fakultetu i moja draga supruga. Kromě dvou synů, pán má ještě dceru, která nemohla bohužel přijet a taky má manželku. Da, i za njih je sve to jako važno. Praktično, ovo što smo uradili sa ovim drugim susretom, to je jedna poruka mira koja je sastavni deo i naše porodice. Pro celou pánovu rodinu je to velmi důležité a hlavně to, že se setkali a že hlásají tu otázku, ten vzkaz míru pro celý svět. Posle ovog susreta mi više nismo ono što smo bili, mi smo još bogatiji. Po tady tom shledání už nejsme to, co jsme byli, jsme bohatší. Děkuju. Na to naváže další otázka, která s tím souvisí. Jaký je váš vztah k fenoménu TEDx? Jestli tohle byla vaše první přednáška na TEDxu, nebo jestli se zúčastňujete podobných akcí po světě nebo i doma? Kakva je vaš odnos prema TEDxu? Da li ste učestvovali još na nekim akcijama ovog tipa i šta mislite o svemu tome? Ja sam vrlo oduševljen sa TEDxom. Ovdje sam sreo jako puno pozitivnih ljudi, što sam i rekao danas na mojem izlaganju. Mislim da su pozitivni ljudi ti koji će učiniti da ovaj svět bude bolji. Je nadšený TEDxem, je nadšený tou ideí. Potkal spoustu pozitivních lidí tady u vás a doufá, že tyhle lidi můžou posunout svět k něčemu lepšímu. V Srbsku jste nějaký podobný TEDx zaznamenal? Da li u Srbiji bio neki TEDx ovakav, neki sličan? Da, bio je, koliko ja znam, došao sam do nekih informacija putem interneta, ali nisam imao prilike sa njima da sarađujem. Slyšel, že byl, něco se takového odehrávalo, ale jenom po internetu, neměl možnost se zúčastnit ani nějakých dalších informací. Puno zahvaljujem gospodinu Danu i gospođi Denisi koji su učinili da ovaj moj dolazak ovdje bude za mene nezaboravan doživljaj. Poděkování panu Danovi a Denise, který vlastně uskutečnili možnost, aby pán přišel a měl takový zážitek, jaký má. Já vám moc děkuji za interview i za to, že jste přišel a doufám, že se ještě u nás někdy uvidíme. Nashledanou. Isto se zahvaljuje što ste došli i nada se da ćete se vidjeti i drugi put. Hvala vama. Bilo je moje zadovoljstvo.